vidět, jak vypadám prostě. Je to fakt skvělý. Nechám jim se děje, fakt ne. Takže lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa. Tentokrát jedu do Prahy, abych natočila jedno video pro vás. A jak už vidíte z názvu, tak se dneska budu převlíkat za Billie Eilish. Nevím, jak mě tohle vůbec napadlo, každopádně mi to přijde jako dobrý nápad. Tu zpěvačku mám ráda a potom vám řeknu nějak o tom, když tak víc. Každopádně teď už musím jet, nakoupím nějaký oblečení. No každopádně uvidíte to všechno na tomhle videu. Takže už jsem v Praze, jak jsem říkala, a jsem tady s mojí kamarádkou Hel. Ahoj! To je nový člověk, který mi bude natáčet. Když mi někdo vypadne, tak potřebuji někoho jiného, takže jsi taková náhrada. Ano. Hele, totiž ještě neví, co budeme natáčet. A ty se na tady to video strašně hodíš, že jdeš to se mnou točit. Dneska budeme natáčet to, že se budu převlíkat za Billie Eilish. Jsi natěžená? Jo, a to ti budu vybírat já? Počkej, já nevím teď, jestli je to pozitivní, že říkáš tak jako jo. Jako myslíš, že to bude dobrý nebo ne? Jo, bude to úplně super. Jako já už mám vybraný oblečení právě. Fakt? My už půjdeme jenom do obchodu podle jednoho outfitíku, který vám pak ukážu. Nevím, jestli to bude úplně stejný, ale pokusím se o to. Každopádně nějakou máš třeba? Ne, to ne. To je jediný, co nebudu jako mít nějak make-up podle ní a nebudu mít podle ní vlasy, to je tak jediný. No, ale jinak. Oblečení budu mít, to je hlavně. Jo. Takže jo, my půjdeme do nějakých obchodů, tam ty věci nakoupím a pak si do toho převlíknu. Já potřebuju to pánský. Já tohle potřebuju, tohle. Dobrý. XL, a to zrovna potřebuju. Fakt XL? Jo, XL. Není to velký, že ona nosí velký. Tak dobrý, toto asi beru. Ještě potřebuju. Já jsem našla ledvinku. Červenou ledvinku hledáme. Já jsem to všechno už našla už na internetu, než jsem sem jela. To chci nejvíc, ale teď se dokupovat nebudu. Teď musím nakupovat na Billie Eilish. A tady nikdo neuvidí, tady můžu vlogovat? Ne, to není ono. Já to nevidím, ale měli to tady mít. Vidíš ji? Já ne pořád. A je červená, takže to bychom měli vidět. Černá? Ne, červenou potřebu. Má lesklou, jo? Ona má tady tohle. Už bylo, že mě tohle ten tvar. Tak jsem si to už na sebe oblíkla a je to fakt velikánský. Ale Billy to takhle nosí, no. Že jo? Jo. Jsi velký fanda, musíš to posoudit. Jsem velký fanda, to bude úžasný. Prostě jsi úplně jak ona. Prostě bude to dobrý. Budu si myslet, že jsem Billy Eilish? Uh-huh. Tak jo, to je účel. Ještě musíš zpívat, ale u toho. Jo, tak no, tak to už bych vůbec nebyla jako Billie Eilish. Jsem to nakoupila tady z Bershky a teď půjdu do CA, nebo půjdeme do CA a potřebuji kalhoty tam a něco na hlavu a něco na hlavu potřebuji. Ještě nevím, jestli třeba bychom tam našli nějaký brejle, nebo tak jako Billie nosí takovýhle, takový originální brejle. A já jsem je v Bershce nenašla, protože oni tam měli jakoby na stránkách, že je nemají jako takhle v obchodě, ale vypadaly přesně jako pro ní. Takže to mě štve. Jako můžu něco zkusit najít, no. Jo, tak zase se přesunu na mobil, protože nechci přece jenom, aby mě vyhodili. Pánský oddělení. A víš, že tady mají hodně oranžových věcí, nic jsem to nevěděla. Ale my hledáme plavky, víš? Šš, potichu, vůbec to neříkej nahlas. A jo, tamhle, ježiš, jo vidím. Proč, jo, to je ono. Pustý. A nejsou to tak dlouhý, co? Budou vidět vůbec pod tím tričkem? Tak se to stáhneš, jakoby, trošku níž, protože to tričko bude dlouhý. Co je sranda, že Billie zrovna nedávno říkala, že jí to vždycky, že to má tak jako na volno, že vždycky to má spadlý, ale vždycky, no. Když jakoby stane, tak si to musí natáhnout. Dívej, máš tady no. I polstrování dobrý. Jo, počkej, a já teď jako budu muset to jít zkusit. M-ka. A vezmu ještě ty L-ka, to je tohle. Ne. Vidí, jak vypadám prostě. Jo, to je fakt skvělý. To jsou kabinky. To není pro mě přece. Tady jsem našla kšiltovku, kterou potřebuju, ale nevím, jak mi to dál bude. To je hezký nápis. Podle mě to tam má Billy taky, tady určitě. Toto, na tom klobu. Hello summer, ahoj. Jo. Nebo tuhle tu. Motýlka tam má motýlka, jo, přesně. No, ona to tak střídá. Já si myslím, že tohle je nejlepší z toho. Tady toto. Takže lidi, tohle jsou moje. To jsou moje plavky teď. Jako sedí to, akorát mi vadí ta síťka, co tam je. Každopádně to vůbec nevadí, že jo, protože jestli to nosí Billy, tak to schvalujeme.
Skvěláme. A pak tady mám tu kšiltovku. Není tam ale žádný ten nápis, jako bohužel. Je vzáru ten nápis. Já kdyby tady to na něj dopozoroval a třeba chtěl mě hejtovat za to, že se z toho dělám srandu, tak to není tak. Ne, my jsme obě dvě velký faninky byli, totiž je to můžu dokázat. Jo, dotázat. Ale prostě stejně nejdem na koncert, protože nemáme lístky. Nám vyprodají lístky. Jo, vyprodají nám lístky. No nic, takže to je všechno. Takže lidi už to mám nakoupený všechno. A teď se jdu převlíct. Nechodí tady po tom nákupním centru, úplně celá v oranžovém, prostě všichni tady vypadají, jak vypadají prostě. Ne, prostě já to říkám, všichni jsou tady tak černá, bílá, takovýhle outfity a já tady v oranžový prostě. No, a co se lidi jmenují? Jsou plavky, že jo? No, ještě jsou to plavky, ale tak nikdo snad nepozná. Já se bojím, já se jdu teď převlíct právě na záchody, nic jiného mi nezbývá ani. Jo, já nechci, já si to rozmyslela. Končím ne, video. Ne, dobrý. Chtěla jsem tady jenom říct, že fakt byli, mám moc ráda, její hudba se mi líbí a ráda si ji poslechnu. Každopádně potom, co jsem tady tohle video natočila, tak byli řekla v jednom videu, že nikdy nechce, aby o ní svět věděl všechno a to je vlastně ten důvod, proč nosí takovýhle velký oblečení. A cituju, nikdo nemůže mít názor, protože neviděli, co je pod ním. Každopádně tohle video není myšleno jako hejt a fakt mám Billie ráda. Takže to berte tak. Hele, já nemůžu takhle jít je přece. Je to v pohodě úplně prostě. To je natoč můj outfit. Je to prostě. Ještě jsem si dělala to hned, protože takhle nezvládám. Já to nedám. Počkej, půjdeme nejdřív tomu sklu, protože já chci tu fotku. Takže lidi na mě koukají už nejenom, protože mám kameru, ale protože jsem v tomhle tom. Ne, ježiš, tak ty to pohodu. Ne, že na mě koukají ty lidi. Nikdy to prostě. Koukají na mě? Já si neobjednám jídlo, že říkám, že to nedám. Jo, musím. Já můžu mít hlad, jaký chci, ale jídlo se neobjednám. A ještě usmívat se u toho musíš hezky. Jako obdivuju Billy. Billy má právě dobrý styl, ale není to jako špatně, ani nevypadá. Ale prostě, když se podíváš na mě, tam jsou lidi. No, to nemá. Půjdeme dozadu takhle, nenápadně. Prostě moje kaloty ani nejsou vidět pomalu. Já se vidím v tom odraze a to je hrozně špatný. Prostě pohodě. Proč jsem si vybrala tuhle barvu? Nevím. Tohle. No tak ale jako vypadá to dobře. Můžu náhodou být takhle na styl? A ne, nejsi do bundu, ale fakt to vypadá dobře. No tak jako neříkejte, že to nevypadá v pohodě. Všimla se z mých detailů. Na té fotce má tohle. Jo. No. Pozor. Pojď, já to schválně vyfotím, ať to vidíš. Jo, a podívej se prostě, dívej, že to vypadá v pohodě. Nahodově to, ale. Koukej, to tohle je Billy. A tohle jsem já, ukaž to. Jo, prostě. To je stejný. Já nevím, jestli mám dál víc, ale ona má to takhle. Jo, má. Už se nestydíš? Vidíš, stydím, je to prostě. Ale nemám klobouček, ale mám tohle. Ne, jo, musíme udělat nějakou tu fotku, že jo, tak uděláme třeba tady, protože tady jo. Příroda. To je příroda, jo? To je příroda. Pojď, Billy, tam ti hezky posilujou u toho. Takhle, okej. Okay. Asi na vejšku spíš. Za spodu, no, takže si asi lehnu na zem, nebo já nevím. Vypnu kameru. Takže už jsme to nějak dofotili na miniaturu teď. Jsme tady u největšího výhledu, co snad jde, takže jestli mě někdo vidí venku. Ale to vůbec nevadí, protože už máme fotku. Chceš mě ještě nějak natočit jako celkově nějaký slow motion? Billy. Jo, teď jsem to natáčí. Lidi, já ještě musím, ne. Lidi, já si musím jít objednat, nechcím to objednat. Ne, a než si chci jít objednat jídlo a potom chci jít projít do Teska. Ne. Jako plánovala, že půjdeme ještě na procházku ven, ale ne. Tam je fakt jako nemyslitelně. To je moc oversize tohleto, co mám na sobě. Já normálně po tady tomhle videu budu mít takový sebevědomí. Nechce pohnout z místa. No, strašný hlad. Objednáš mi? Já si sednu a nikdo mě neuvidí. Můžu si na sebe vzít aspoň bundu. Tam jdeme do Teska, že? Jsem slyšela. No. Takže souhlasí. Tři tašky mám. S sebou. Dobrý. Zbíženku zej? Já překonávám svoje hranice, takže jo. Komfortní zóna. Vystupuji ze své komfortní zóny a jo. Zvyšuji si tak sebevědomí. Lidi, jestli chcete, abych natočila další takovýhle video, tak chci na tady tom videu. Původně jsem si řekla 10 000 lajků, ale teď si uvědomuju, že to asi dáte za chvilku, takže to měním na 15 000 lajků a pokud tady tuhle hranici přesáhnete, tak natočím další takový podobný video. A napište mi do komentářů, koho mám na podobě příště. Ty jo, na mě všichni koukají, já úplně cítím. Jdi první. Pane bože, pomoc. Když mě natáčí, třeba se sedím tady.
sama to tady zakázaný dámo. Jak mám budete někoho natáčet, tam, že si můžu zvolat policie na tuto tomu. Právě jsme chtěli natáčet KFCčku, jak si objednávám jídlom, ale pán za pokudnou přišel a prostě nechtěl. Začal používat slova jako policie a takovýhle, takže to se mi už jako nelíbilo, to už jsem byla moc z komfortní zóny. Prostě říkat to vypnu, že? Aha. Nebo ať hel to vypne, hel to neuměla vypnout. Až se najíme, tak chceš jít do Teska teda? Jo, nakupovat, no. Pak se už převleču, díky bohu. Díky bohu. Říkala, že jedeš takhle dom přece. Ne. Tenka je nejvíc zima, takže se na to můžu vymlouvat. To není vymlouvat, to je prostě, to je fakt. To jsou fakta. Teď mám sice na sobě bundu, protože nemám jí kam dát. Nalevo jede hrozně lidí. Jo, v Tesku bude malinko lidí, doufám. Kolik je hodin? 12.33, lidi chodí na obědy, že jo. K tomu děti už chodí ze škol. Místo kamery si dám mobil, protože fakt nechci, aby nás vyhodili z Teska. Fakt ne. Což tam byť vidět celá. Zrovna nevidí sekurit. Obě. Nevím, co se vám vzí. Pojď si. Dívej, to je malý oranžový. A mě nechutná pomerančový. No, ale většinou je oranžová věc pomerančová. No, vím. Nedokážu se vybrat. Tak jo. Jo? Dobrý. Můžeš si to odložit, já jsem věšák dneska. Nemám Air Force, jako tam má bylý, ale tak jsem to nahradila s ten smětama. Jo, prostě. Z toho stává beauty video a nelíbí se mi to. A ještě něco oranžového? Mám pětí, ale už asi nic. Je ráj. To je ráj oranžový, že? Chci převlít. Nechci tohle, nechci tohle. Takže tohle je fakt můj content a už vůbec nechápu. Dobrý content. Už mi nechápu, co se děje, fakt ne. Já se teda půjdu převlít a budu konečně zase ve svým. Vypadá se normálně, ne? Trošku. Jako už jo, když to pak člověk už nosí, jo, tak je to jako lepší, no. Takže se omlouvám za moje stěžování. Slyšela jsi mě, co jsem řekla? Proč mě lidi soudí za to, jak se oblíkám? Nevím. To je dobrá myšlenka nakonec. Ahoj. Cítím se už jako já. Můžete se podívat na můj Instagram Anioli3, kam přidám fotku po vydání tady tohle videa, takže teď jsem jí tam někde přidala. Běžte tam a volajkujte jí a můžete si taky kupovat můj merch na Real Geeku. Dole v popise videa máte odkaz na ten první. Na ten si kliknete, dostanete se teda na Real Geek, kde se prodávají moje trička, náramky, mikiny a popsokety. Každopádně dneska zdravím tady tohle Olinera nebo Olinerku za to, že má zaplý moje notifikace. Moc si za to děkuju a pokud chceš ty, abych tě v příštím videu pozdravila, tak pokud máš mě odběr, máš tam taky ten zvoneček, ten si zapneš a napíšeš do komentáře. Hotovo. A třeba nějakou krásnou zprávu k tomu. Takže to by bylo pro tyto video všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář a můžete sdílet tady tohle video. Mějte se krásně a zase někdy příště na viděnou, třeba příští čtvrtek ve 13.30. Tužka lidi.